Studenti v modré a zelené barvě, hokejové dresy, šály a hlasité vyvolávání men týmů. Tak odpoledne 7. října vypadal průvod studentů Masarykovy a Mendelovy univerzity z náměstí Svobody až do arény, kde se odehrál souboj univerzit. Kdo to dneska vyhraje? No to je přece jasné, Masarička. Masarička! Mendelu! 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 Celému zápasu přihlíželo více než 4300 diváků. Událost odstartovalo rektorské vhazování. Potom už začal souboj jak na ledě, tak na tribunách mezi fanoušky. První třetina zápasu byla velice vyrovnaná. Od druhé třetiny se začal více prosazovat tým Mendelovy univerzity. Jejich tempo muny už bohužel nestačila. Vítězství se tak souboji univerzit připsala Mendelova univerzita výsledkem 5-2. Tak já gratuluji k dnešnímu vítězství. Jak jste si dnešní zápas užil a jak ho hodnotíte? Tak děkuji. Já jsem si ho užil hrozně. Sice bylo dost zvláštně hrát proti svým, ale užili jsme si to, myslím, všichni. Jste mě právě předběhl s otázkou. Já jsem se chtěla zeptat, jak normálně hrajete za HC Muny, tak jaké to bylo nastoupit teď proti klukům? Bylo to dost zvláštní. Nevěděl jsem vlastně, co od nich čekat, jestli jak mě vezmou, ale všichni jsme tady kámoši. Ještě uvidím, jak mě vezmou zpátky. Tak bohužel to dneska pro Masaryčku dobře nedopadlo. V čem bylo Mendelu lepší? Chtěli, byla tam bojovnost a kdyby jsme hráli nebo bojovali tak jak Mendelka, tak je přejedeme rozdílem třídy. Bohužel první dvě třetiny jsme se tak nějak na sebe dívali, kdo to vezme na sebe, kdo to rozhodne a oni mezi tím prostě jezdili. A co říkáš na atmosféru a fanoušky celkově? Fanoušci výborní, ty víme, že máme vždycky nejlepší fanoušky, jak v univerzitní lize, tak teď se zase ukázali lidi z Masárny, takže jim patří velké díky a já doufám, že si najdou cestu aj na tu univerzitní ligu. Po hokejovém utkání se mohli fanoušci se svými týmy potkat ještě na afterparty v brněnském klubu Fléda, kde se slavilo vítězství i porážka až do brzkých ranních hodin. Pro Muny TV Lukáš Bastl a Andrea Harmutová.